Správce Lázní. Nebylo nejdál od hlavních ulic, bylo to však naprosto bezvýznamné předměstí se spoustou šedých oprýskaných činžáků. Byly to domy stavěné už kdysi dávno s dlouhými pavlačemi s pavlačemi, kde neustále pobíhali psy a tlupy koček, které vřeštěly a běsnily, honěné dětmi a kopané dospělými. Byly to domy se špinavým pachem vlajícího prádla a věčně unavenými lidmi. Se Sedávali na okrajích pavlačí a poctivě nehybně hleděli dolů do dvora a nebo na protější stejně matnou pavlač. Nerad jsem chodil mezi ty domy, Lidem s těžkýma očima, kteří se zasmáli leda, když nějaké dítě strčilo hlavu mezi kovové sloupky pavlače a zrudlé s naběhlými želami se marně pokoušelo dostat zpátky. Raději jsem se zdržoval na mírných kopečcích, táhli se nahoru nad baráky, měli hustou silnou trávu a rozprostřelo se v nich několik růžemi zalitých vilek. Lázně byly jakýmsi rozhraním mezi baráky a vrškem. Lázně byly pojítkem mezi baráky a vrškem. Správcem lázní byl můj otec. Hlavní týdenní návštěvníky lázní tvořili samozřejmě lidé z činžáků. Navykli si chodit do koupele jako na nějakou zvláštní společenskou událost – pro mužské snad ani nehrálo hlavní roli to, že v barácích byl vždy jeden společný kohoutek pro celé patro. Bývali by se schutí a dostatečně vyšplouchali i v dřevěných kádích, které stejně mnohde ještě postávaly, opřeny o zeď, a ze kterých k večeru vybíhaly tlusté, vousaté krysy. Z nichž se měl vzdálenou, neskonalou hrůzu. Mužské táhla dolázní možnost vypít řádku piv umolousané putice, která byla přesně pod naším bytem a z níž se pravidelně v pátek a sobotu, kdy byl v lázních největší nával, ozývalo dlouho po zavření lázní bouchání pěstí a cinkání sklenic. huhlavé nadávky a občas, občas i vysoký ženský jekot. Výčeb v lázních byl velmi navštěvovaný lidmi z baráků, snad i proto, že široko nebyla jiná hospoda, Hrály se tam karty a rozpaření muští v kdysi bílých erárních lázeňských chalátech rokovali nad pěnou jako podivní samurajové nad plánem příštího neveselého tažení. Můj otec chodil do výčepu velice zřídka. A mně pobývání, na což jakékoliv vysedávání v putice, rozhodně zakázal. Často jsem se do putiky vkrádal. Často, jen tak strucu. Nemám rád svého otce. Je plíživý a všude. Pánem putyky byl salivar. Všichni mu říkali starý a celému výčepu se v okolí říkalo u starýho vlázních. Ve skutečnosti byl daleko mladší než můj otec. Salivar neměl ženu ani děti, měl soucit s mým otcem, který ho za to nenáviděl. Asi stejně jako já svého otce měl soucit i se mnou a pilně mi naléval zapšklé pivo, jež mi ani trochu nechutnalo. Salivar bydlel úplně na druhém konci města a proto často přespával přímo v putice na židlích. Z haldy začouzených chalátů vyčuhovala růžová spokojená tvář a nad ní rozvířená šešulka slámově žlutých vlasů. Tehdy, když jsem přijel do města k otci, Uviděl jsem nejprve salivara a on mi hned podával vlahou ruku. I otce jsem tehdy uviděl vlastně poprvé. Z dřívějška, kdy jsme žili všichni pohromadě i s matkou, jsem si jeho tvář nezapamatoval. Byl jsem v těch dobách příliš malý. Věděl jsem, že podle jakési dohody mám několik následujících roků strávit u otce. Ve městě byla i škola, na kterou nyní chodím a snad ještě z jiných důvodů. Má matka byla daleko. Otec si mne tehdy prohlédl stejně jalově, jako asi přehlíží přírůstky do svého družstva kuželkářů, čemuž věnuje téměř každý večer. Prohlédl si mne a řekl, tak ty jsi tady. Ano, jsem. Jsi mm, bledý a nechoď tak schrbeně. Budeš teď celý podzima zimu pilně tady v lázních plavat, abys trochu zesílil. No, pak tě možná vezmu s sebou na kuželky. Ale já neumím plavat. Co? Cože? Co to říkáš? Neumím plavat. Syn správce lázní a neumí plavat. Děláš si ze mne legraci? Nedělám. <coughs> Co tě tvá matka nenaučila ani plavat? Já nechci plavat. Nechci. A proč? Ve vodě jsou stínky. Co je ve vodě? Cože tam je? Stínky jsou ve vodě. I maminka je viděla. Otec už nic neřekl, pevně se vřel rty a schlížel na mne ze své výšky. Stáli jsme tak naproti sobě pěkně dlouho. Oba v přemíře prázdna a já i v nebezpečí. Oba se svými roztepanými proudy v hlavě. Vybavovali se mi ty dva, tři pokusy, kdy jsem si tam daleko v zeleném tichu dodal odvahy a vlezl do žabího rybníka. Po každé se mi rychle a úzkostně sevřelo hrdlo. Bělavý mráz vyskočil od kotníků a plhal štiplavě nahoru až do mých očí. Ve vodě ležely tmavé stínky. I na dálku sliské, zrádné a úskočné, se strachem a překotněj jsem vždy honem vyklopítal zpátky. Na břehu čekala matka a pevně mě objímala. Za několik dní, aniž jsem předtím s otcem jakkoliv mluvil, mě zavolal a dutým hlasem přikázal, abych ho následoval. Ten den běželo slunce trhavě oblohou. Jak jsem se na ně podíval, schovalo se. Byl už večer. Bazén byl prázdný. Všude stála modrozelená voda. Jak jsme se k ní přibližovali, rostl můj strach. Rostlo mé rozčilení. Zpomalil jsem chůzi, zatímco srdce se přerývaně rozprýskávalo. V hlavě se ozvaly dřevěné, suché mlínky, šlachy na nohou, vápe na těli. Otec mne pevně uchopil za rameno a dovlekl až k okraji bazénu. Svleč se! Podíval jsem se na něj, zavřel jsem oči a rychle se odstrojil. Stál jsem před ním skoro nahý a třásl se zimou a bázlivostí. Modrá kůže se mi chvěla. Otec ke mně přistoupil a prudce Surově, beze slova, mě schodil do vody. Vykřikl jsem. Zaječel jsem tenkým zděšeným hlasem. Voda roztáhla chapadla. Padl jsem tváří na pružnou bolest. Z rohů se rozletěly stínky. Zalkl jsem se vlnou chlóru a odporu a klesal na dno. V děsivé hrůze a šlapající křečej jsem udělal několik podivných skoků a plácnutí. Dostal se k okraji bazénu, a chytil se mazlavých tyčí. Žaludek se mi obracel a tvrdě pěnil. Třaslavěji jsem se dávil množstvím vody a žluče. Otec stál na stejném místě, ze kterého mne schodil do vody a opovržlivě mě pozoroval. V nekonečně dlouhé chvíli jsem se vydrápal ven z bazénu. Rozklopítal jsem se pro své kalhoty a triko. Otec se ke mně počal znovu přibližovat. V návalu dalšího děsu jsem rychle hmátl po zbytku svých věcí a skočil stranou. Rozběhl jsem se do svého pokoje a tam, tam už jsem mohl dlouho plakat. Od té doby nabil můj otec ještě rozložitější chramen, ploský nos mu fialově sršel a spod těsného čela nezmizela přísná vrázka. Naše rozhovory se omezily na pár bezvýznamných holých slov u snídaně a večeře. Nenáviděl jsem ho. A on mnou pohrdal. Někdy v té době zašel nejspíš za salivarem, zašel za ním pozdě v noci, kdy odtáhli poslední návštěvníci putiky, zašel za ním plíživě, jak on chodil, a sedli si spolu nad lahví tmavého fernečtoku, který otec stále potají pilně upíjel a nad lahví nebo nad několika lahvemi dohovořili další dny a já jsem na jedné straně a další láhve byly na straně druhé a mluvilo se jistě i o vodě tmavé, tmavší než fernet. Ale já o té sásce nevěděl. Jako jindy docházel jsem do putiky a jako jindy mi salivar naléval pivo a silně rozředěnou slivovici. Jednou však na mne zavolal a dolil mi novou stopku v níž byla slivovice opravdu pálivá. Salivarova tvář růžověla do masitého úsměvu. To klidně můžeš, jen si cvakni, seš už chlapák. Zvedl proti mně svou sklenku. Bílý plášť se mu lepil na svalnaté paže i hruď. Přisunul jsem ostýchavě svou skleničku, salivar na mě hleděl nervózně a nadšeně. Jak míjeli dny, prostupovalo přátelství růžovou salivarovou tváří. Chodil sám za mnou. Vyprávěl mi o neznámých lidech, kterým umřela láska a kterým utekl věrný pes. Zasvěcoval mne dochodu a podivností celých lázní, ukazoval mi sám na sobě různá překvapení se skotskými střiky. Musel jsem si vzít plavky a vlezli jsme spolu do páry, která pronikavě voněla jako nikdy jindy voněla mletou břízou. Pak mne zavedl do kotelny. Ze všech stran tam si čelo a prskalo. Salivar mne posadil na ošoupané topičovo kanape přímo u malých železných vrátek do pece. Sám se postavil k světelkující stěně, na které byla spousta koleček a páček. Salivar za nějaká z nich zatáhl a celá kotelna se pojednou zahltila bílou a šedou a modrou párou. Salivar se nějak ocitl po mém boku a v ruce držel starou pušku. Byla to malorážka. Znal se mi od nás z domova. Tu malorážku držel Salivar nedbale v pravé ruce a levou mi položil kolem ramen. Přes myhotající páru na mne zakřičel. Dávej bacha, dívej se dozadu, tam, co je uhlí. Otočil jsem se tím směrem, páry stále přibývalo Těžko se mi dýchalo. Byl bych nejraději odešel, ale salivarova ruka mě tiskla do kanape. Když už vedro začínalo být nesnesitelné, škubl salivar mým ramenem a já neudržel překvapený výkřik. Zpod hromady uhlí vybíhal houf ohromných, ošklivých, vypasených krys. Byly modré a šedé a bílé, stejné jako pára a slepě si capali přímo na nás. Zmateně jsem chtěl vstát. Salivar se klidně zasmál, pohoupl pravou rukou a vypálil. Přední mohutná krysa sebou zakymácela a padla na plece. Ostatní sebou trhli, kratince se zastavili. Znovu se rozběhli a zakrátko zmizeli na druhé straně kotelny. Měl jsem teď přes mučivé vedro studený pot všude. I na jazyku. Salivar vyskočil, pohnul páčkami a roztrhl okno. Zasmál se na mne. Poklepal mi po stejném ramenu, za které mě prve tak tvrdě tiskl. A řekl. Jsi na dobré cestě. Vydržel jsi. Zalila mne červeň a rozechvěle jsem vstal. Byl jsem roztěkaný, jako bych dvě noci nespal. Víčka mi klouzala. Pomýšlel jsem na podobnou pušku. A Salivar to potvrdil. Příště střílíš ty, Pozorně mě sledoval i následující dny a neustále se snažil mne něčím překvapit. Bezradně jsem se s ním zbližoval. Vzal mne na střechu lázní, ani jsem netušil, jak je z ní krásný výhled. Na průčelí se tyčila v kamení vytesaná labuť, jinak byla střecha rovná, posypaná jemným pískem. Sedli jsme labuti na odřený hřbet. Šedé domy před námi mizely do jedné rovné plochy, dalo by se po nich kráčet. A tam nahoře, uprostřed vlahého větru se zády pod zapadajícím sluncem, mi salivár navrhl tu neuvěřitelnou záležitost. Na nejsprávnějším místě. Seděl jsem na labuti jako na koni a on stál u jejího dlouhého krku jako zřízenec. Řekl, že mi ukáže něco, o čem nikdo neví a nesmí se dozvědět. Něco ohromného, něco takového, co by mého otce, kdyby se o tom dozvěděl, možná přivedlo do blázince. To se mi líbilo slyšet. Takové věcičky. Zapřisáhl jsem se, že žádná moc mě nepřinutí, abych o tom někomu kdy řekl. Salivár mne pozoroval a kopal labuť pomalu a pečlivě do krku. Potom však pokračoval a mluvil o jakési záruce, kterou bych pro něj musel vyplnit. Neboť to, co mi předvede, přesahuje všechno, co jsem prý dosud ve svém životě stačil uvidět. Vzpomněl jsem si pišně na let které události, o nichž se Salivarovi ani nesnilo, ale mlčel jsem. Salivar mluvil dál a já se opravdu vzrušil. Chytil mne ze předu za obě zápěstí, až jsem se zapotácel, jako byla buď jednou povyskočila, a strčil svou růžovou tvář těsně k mé. Naposledy mne obhlédl a rychle na mne vycedil, že zástavou mého mlčení bude to, že já se naučím plavat. Ano, plavat. Plavat? Já nemohu do vody. Jsou tam přece stínky ale v pondělí tam stínky nejsou. Jak to, že nejsou? Když se chloruje voda, tak stínky zalezou. Opravdu, ale to já nevím. Skutečně, to jsem nevěděl. Od chvíle, co jsem před otcem utekl, jsem k bazénu už nezašel a v sanitární den jsem tam ještě nikdy nebyl. Sanitární den byl v pondělí to byly lázně jakoby zavřené. Celé dopoledne se vypouštěla z bazénu špinavá týdenní voda a napouštěla voda nová, čistá, která se hned vchlórovala do zelenomodra. Taky se čistily sprchy, pára a ostatní vymoženosti. Odpoledne se lázně otevíraly pro otcovi známé ze zhora, z vilek. Nikdo z baráků, Přicházeli lidé, kteří měli vlastní příjemné koupelny a dolázní si chodili pouze zaplavat. Většinou šlo o otcovi, přátele z kuželkářského klubu a jejich rodiny. Tohle všechno jsem se vlastně dozvěděl až od Salivara, stojícího stále podél labutě. Slunce zatím za mými zády nepozorovaně zašlo. Řekl jsem, že se tedy v pondělí půjdu podívat a pak mu povím, co dál. Do pondělka zbývaly dva dny. Nemohli jsem moc spát. Musel jsem přemýšlet, co mi tak salivar může ukázat. Co jen to bude? Bude? Přemýšlel jsem o tom, zdali v sanitární den nejsou v nově chlorované vodě stínky, vyhal mi z toho kopřivkový mráz po zádech. Zjevovala se špinavá pachuť už poznané vody. Zjevoval se můj otec, správce lázní, Dvojmo i trojmo rozlámaný silnými stínky. Nechávali jsem se Salivarovi zapírat až do pondělí. Stále jsem nevěděl, co mu odpovím, když by tam stínky náhodou skutečně nebyly, ale oni tam musí být a budou, přeci by mi je mamka zbytečně neukazovala. Viděli jsme je spolu a já je vidím po každé pondělí jsme se domluvili a těsně před polednem jsme se salivarem stáli u bazénu zcela sami. Voda se blištěla a mírně narážela o kachlíčkované okraje. Tu a tam bylo vidět slabé, jakoby klesající šmouhy. Nevím, chtěl jsem přistoupit blíž, ale salivar rozpřáhl široko ruce. Vypadal, jako když očekává zlatý déšť a hlasitě téměř slavnostně vykřikl. Nikde nic, podívej! krásná čistá voda. Sevřel mne a křičel mi do očí, až jsem cítil mdlý zápach vycházející z jeho růžových úst. Přibližoval a odtahoval se ode mne prudce a vášnivě. Vykřikoval stále něco o čisté vodě. Krystalky potu mu praskaly na širokých pórech. Salivar se nakrčil až k mému uchu a šumivě mi všeptl, že hned zítra mi předvede tu svou parádní záležitost. Už zítra? Ano, ano. Nikde nic. Čistá voda. Od salivarovy růžové tváře šly purpurové odlesky a páchly. Obrátil jsem se k vodě. Smířlivě pableskovala. ohodně klidnější než já a salivar. Načpělý vzduch mi rozrážel nosní dutiny a jiskřivě natékal do hlavy. Přisedl jsem na okraj bazénu a máchal si nohy. Obezřetněji jsem pozoroval lenivé vlny, ale nic zvlášť tmavého se ke mně neblížilo. Zatnul jsem zuby a snažil se kolem srdce vyvolávat co největší touhu po salivarových tajnostech. Honem, honem jsem odložil župan a spustil se s úděsem do vody. Jak jsem v ní stál, byla to jediná tuna chladu a sliskosti, krutá a poddajná. Salivar zavískl plácl sebou nadlášky a strčil hlavu nad bazén. – Vidíš? Nic, nic! Slib mi, že se budeš učit plavat. Slib mi to. Já ti věřím. Třásl jsem se a obě nohy od kotníku do pasu se zalévaly vyzývavým chvěním. Cákli jsem hrst vody na svou hruď a úlevně se vrátil ven z bazénu. – Dobře, dobře, budu se učit plavat. Touto mou větou se Salivar vstyčil do pyšné výšky a pak mi s uznáním podal ruku. A já jsem mu ji stiskl. Ať už mi ukáže, co má tajného. Odpověděl mi, že tam časem budu moci chodit i sám. Že už nyní mi může prozradit, že jde o jistou nejzvláštnější zvláštnost jen kousek od nás. Kousek od nás byly místnosti s párou, Další den byla pára vyhrazena ženským. Ráno jsme se potkali jako by nic. Salivar si popiskoval, ale já byl už velice netrpělivý, docela rozeznělý. Asi tak o čtvrté odpoledne to byl v lázních největší nával, na mne Salivar tajemně kývl a odvedl mne pak dolů do kotelny. Trochu mě to vyvedlo z míry. Včera přeci ukazoval na páru a v kotelně jsme už byli. Mlčel jsem však. Sestoupili jsme, prošli celou kotelnou až do jakéhosi záhybu, kde byl mourovatý železný žebřík. Po něm jsme se dostali na plošinku, kde jsem Salivarovi musel ještě jednou svatosvatě slíbit, že opravdu nikomu nic neřeknu. Teprve potom Salivar odemkl těžko patrná dvířka a my se ocitli v mrňavé místnostce, ku podivu zařízené. Byla tam kovová postel s matracemi, dvě židle, sešlapaný kobereček, dlouhá řada prázdných lahví a v koutě kupa neklidných hadrů. Jakmile salivar za sebou zavřel, celý hned pookřál, rázoval pokojíkem a pokud možno ještě víc zrůžověl. Chraptivým hlasem pronesl, teď se drž, teď se drž. Krátce sekavě zachroptěl plácl si oběma rukama silně na prsa, až se zakymácel. Drž se! Chytil jsem se nechty v půlce svých dlaní, zatímco salivar došel k čelní stěně, která byla zcela zakryta tmavým závěsem a jedním škubavým trhnutím ten závěs rozhrnul. Objevila se obyčejná stěna z hrubě ohovlovaných těžkých hnědých fošen. Taková prkna, Salivar stál těsně u stěny a vzrušeným růžovým obličejem na mne němně kýval, abych přistoupil blíž. V některých místech byla na prknech malá kožená kolečka, nahoře přibitá hřebíkem a dole odklápěcí. U jednoho z otvorů stál salivar a naznačoval mi, abych si odkryl další, asi v mé výšce. Zvrátil jsem koženou záklapku a dosti širokou mezerou bylo vidět a to mne tedy překvapilo, to mnou zacloumalo. Na půl nebí mě ostře řízlo, otvorem bylo vidět do první páry. První pára byla nejmírnější a byla nedaleko bazénu. Obešli jsme tedy nějak podivně šatny a střiky, abychom se zadem dostali k páře. Salivar si mě nevšímal úplně nalepený ke své díře. Podíval jsem se tedy co možná nejblíž k prknu a podařilo se mi rozeznat chumel nahých ženských těl. U mého oka z druhé strany dřeva neobyčejně živá blištěla se něčí záda a pak zadek. Kdybych měl tenčí prst, mohl bych do něho píchnout. Aniž bych na to měl sebe menší vliv, orosila se mi záda. Uvnitř bylo veselo a ruch. Rezavá ženská, která měla hlas hlubší než náš vrátný a prsa měla velice dopředu, ta ženská lítala mezi ostatními a vrhala se na ně. Druhé ženy po ní cákaly vodu z finských kbelíčků, smály se a celé byly vlající. Sem tam se rezavé ženské podařilo pevněji uchopit některou z žen. Kousala je za krkem, lechtala a všude štípala. Orosená pokoška se mi tíživě zrnila. Salivar do mne Teď už nebyl růžový, teď už nemohl být růžový. Byl rudě rudý a nadšeně mi šeptal. Ta rezavá, to je rezavá trůda z kolonky. Ta je. Znovu se přimkl ke stěně, ale odklopil si jiný otvor, který byl podstatně níž, takže si přitom mohl sednout na jednu z židlí. Nijak zvlášť nadšený vrátil jsem se ke svému průzoru. Rezavá trůda měla v ruce kartáč, kterým se drbou záda. Kartáč s rukojetí. A ten kartáč si dala mezi nohy právě tak, aby držadlo kartáče čnělo od ní. Ostatní ženské se tomu strašlivě chichotali, výskali a ječeli, až se celé třásly a prsa jim lítala nahoru, dolů, do stran. Rezavá trůda vyvolávala: Kde je má nevěsta? Jsem s ní. Nejdřív se nikdo v páře nehýbal. Potom každá strkala druhou, až konečně sprkené lavice vstala docela mladá dívka, ještě tenká a plochá. To už jsem se přestal potit, jen jsem byl teple smáčený. A stoupla si proti rezavé trůdě, která se k ní přikolébala. Vystrčeným kartáčem do ní narážela píchala ji do břicha i pod něj. Na to se ostatní nahé ženské tak příšerně a nepřirozeně rozchechtali, že jsem od prken odskočil. Salivar byl přisátý ke stěně, vklíněný mimo všechno. Klepl jsem ho do ramene, polekaně sebou cukl a obrátil na mne rozrůzněnou, tmavě rudou tvář. Chvíli, jako by mě nepoznával, pak se vzpamatoval, odlezl od mezery a vyškrtil ze sebe. Prima, viď? Byl jsem v rozpacích. Bylo to všechno takové divné. Pára nahé ženy, rezavá trůda, salivar i já. Líbilo se mi na ně dívat, lichotilo mi, že o tom neví a nesmí vědět otec. Čekal jsem však přece jen něco jiného. Odešli jsme bez dalších slov z komůrky. Krvavý salivar a já, Beze slova jsme se rozešli. Salivar v jakémsi oparu vzrušení a já, já jsem to neuměl nazvat. Tu noc jsem se probouzel na rozličných místech postele. V horečkovitých útržcích spánku jsem viděl rezavou trudu z kolonky, utíkala po vodě bazénu, vyskakovaly po ní stínky, lámaly se o její vypjatou hruď. Truda se smála, Nepřirozeně a příšerně mrkala očima, jaké měl salivár, odrážela se skokem od lesklé vodní hladiny, rozsvíceně letěla a strkala si zlomené stínky mezi nohy. Kránu jsem už nemohl spát, obličej se mi dostal mezi postranice a v hlavě jsem měl rozcupované prostěradlo. Začaly týdny, které se skládaly pouze ze samých pondělků. Prvý z nich zahájil salivar tím, že si oblékl jasně žluté plavky a skákal z nejvyššího můstku šipkou do bazénu. Voda vystřikovala ve vzduchu hned světlá, hned tmavá. S hlavou stále utěsněnou vlezl jsem pomalu do vody. Měl jsem neodbitný pocit, jako když se pro mne připravuje injekce. Oči byly zalepené, crůčky, které nám nedopadaly ze salivarových přemetů, byli při doteku s mou kůží jako těsto, Páchly a bolavě mě ovíjeli. Potom mi salivar na boky nandal korková pouta. Bujaře se rozletěl po betonovém opražení bazénu, vykřikoval a vláčel mne vodou. Odevzdaněj jsem natáhl ruce i nohy, přes zavřené oči jsem viděl pleskotání šedavých šmouch, blížili se k mému obličeji a opět se vzdalovali. Několikrát jsem bezmocně polkl hořký ohýnek chlorované vody. Rozkutálel se vždy krkem dolů do žaludku, kde se syčivě rozléval, tleskal do stěn a nutil mě zvracet. Odpor vody byl stále silnější, jak rychleji a rychleji salivar pobíhal na konci šňůry. Přestal jsem myslet na pláč. Další dny, všechny další týdny cvakali klikatě na smirkovém podkladu, Občas byl ten smirek přetržený a zela v něm halasící díra, v níž se pohyboval růžový salivarův obličej. Jeho ústa se natahovala a plnila neúprostnými slovy, vycházejícími z masívního jazyku. Byly to bubny a činely, rozdupané třeštění. Ruce, nohy, teď splývat, tempo, nezapomeň nohy, rychleji. Pomalu, pomalu, dýchat, dýchat. A já se v halasících dnech, v těch pondělcích, já se naučil procházet vodou, naučil jsem se vyhýbat tlumeným stínkům, možná, že se stáhli, naučil jsem se snad i plavat. Uměl jsem plavat. A bylo to jako nepřerušovaná kyselá spodní bolest v zubech, bolest v celé dásni. Chodil jsem do bazénu každý sanitární den dopoledne, kdy tam nikdo jiný nebyl. Chodil jsem v doprovodu salivara, jemuž růžová tvář obrůstala stále spokojenějším na fialovělým lalokem. Lalokem třaslavě a šťastně rozhoupaným. Jakmile se mi podařilo udělat několik dalších temp navíc, když se mi dařilo vydržet v té opěněné, modrozeleně dýchající hrůze o něco déle. Od chvíle, kdy jsem udělal první tempa, začal Salivar o událostech v kotelně, v kamrlíku za kotelnou, mluvit v minulém čase. Počal mluvit o tom, jak kdysi my dva jsme byli a to ti bylo. Vypadalo to, že ani kotelnu s krysami, ani kamrlík s průhledem na rezavou trůdu hned tak brzy nenavštívím. Salivar se něčeho bál. Ještě víc se na něco těšil. Plavání patřilo k pondělku, vklinilo se do něj, tlačilo a nedalo se s ním hnout. Udiveně jsem pozoroval si na správce lázní, jak čím dál rozmáchlejšími a zkušenějšími pohyby brázdí plochu bazénu. Naučil jsem se začas obstojně plavat a salivar vyhrál. A to i v ono pondělí. Skočil jsem do vody s pěkným rozběhem a slušnou šipkou která mlaskavě prorazila vodní krunýř. Přeplavala jsem rychle bazén a vracel se zpátky. Dohmatával jsem na kachlíkovou obrubeň, když se spod skokanského můstku náhle vynořil můj otec a spokojeně se tvářil. Salivar k němu úlisně nastrčil svůj purpurový obličej. Rozklepali jsem se a voda se klepala se mnou. Chlad mi šel opět od zcela ledových prstů na nohách přes tvrdý klín mrtvým srdcem do dutého čela. Můj otec došel k Salivarovi, natáhl ruku a plácl Salivara silně přes pravé rameno. Díval se na mne, ale mluvil k němu. Výborně! Vyhrál jste vykuku! Salivarova růžová tvář nestrácela rozvařený a potměšilý úsměv. Otec ještě dodal. Máte, co jste chtěl. Ten kout je váš tom okamžiku Salivar prudce polkl. Jako by se mu nedostávalo dechu, vycenil zuby, zakřenil se celou růžovou tváří a něco dojatě zamumlal, co jsem neslyšel. Ale já jsem to věděl. Věděl jsem, že právě nyní otec přiřkl Salivarovi ten pokojík, ze kterého jsem se díval na ženské v páře. A to už jsem i zcela jasně věděl, že mezi mým otcem a Salivarem byla uzavřena sáska. Salivar dal do hry to, že mne naučí plavat, na jedné straně jsem byl já a na druhé straně mohl otec vyhovět podivné tužbě po zastrčené místnosti, kde stejně asi nikdy nebyl. Na druhé straně bylo Salivarovo vyboulené oko, byly to nerovnoramené váhy, nohy mi podkluzovaly, poslední zbytek krve mi bušil za čelem a na skráních, na srdce se nedostávalo, srdcem sirově táhla úzkost. Neudržel jsem se. Padl jsem zpátky celým tělem do vody. Uprostřed bazénu jsem jasně spatřil stínky. Přibližovali se. Udělali jsem několik rvavých temp a vyhoupl se z bazénu. Otec stál vedle mne. Stál nade mnou. Nepohnutě. Nesnesitelně se tyčil. Chlapče, otevřela se mu ústa téměř slavnostně. Dnes tě mohu skutečně obejmout. Pojď ke mně. A roztáhl náruč. Třásl jsem se na místě. Můj otec, správce lázní, ke mně dokročil a zachytil mne mezi své paže. Plakal bych. Už zase. Poplácal mě po rameni podobně jako předtím Salivara a dodal. Odpoledne buď připravený, zajdi sem hned tak po druhé. Zadní stěna lázní se počala pohybovat a tiskla otce i salivara čím dál blíž k bazénu. Oni však mezi sebou klidně rozmlouvali o čištění vody. Já tou pohybující se stěnou tak-tak prošel do svého pokoje. Neměl jsem ani trochu hlad, jen malinko jsem se potřeboval napít něčeho, co nebylo z vody studeného mléka. Prohlížel jsem si své ruce. Na nechtech byly bílé puntíky a prsty třaslavě narážely jeden o druhý. Nakonec jsem to mohl tušit. Mohl jsem si to i představovat. Každé pondělí odpoledne přece přicházejí do lázní lidé z Vilek, z kuželkářského klubu, třeba pan doktor, pan přednostá na ministerstvu, jiný pan doktor, pan vředovatý automechanik, co učí řídit, pan vedoucí pošty naší čtvrti a k ním správce lázní a já. Byl jsem ve svém pokojíku, pod oknem stály vysoké klátivé stromy, nad zelenými stromy byla špička lázní s kamenou labutí. Byli tam i živí ptáci, jen tady v mém pokojíku jsem byl sám a srdce mi tlouklo uspěchaně a hlasitě. Nesmím plakat. Někdy potom jsem vešel širokými lítacími dveřmi k bazénu. Bylo slabě po druhé. Zadní stěna se hnula se mnou dopředu. Vzduch se rozkutálel. A před bazénem jí jsem je vyseknuté spatřil. Otce, jak má ruce v bok a nevidí mě. Salivara, jenž mne okamžitě spozoroval. Salivara, jak mu něco třísní růžový obličej dlouhou, dlouhou nebezpečnou plochu vody, otce, jak se otočil, schluk lidí, několik děcek, všichni mne pozorovali. Otce, jak gestikuloval a mluvil a mluvil a ukazoval na mne a na salivara. Salivara, který nachověl dlouhou, dlouhou bledě zelenou plochu vody. Otce, jak mi mává. Schluk lidí, jak se nám nedívají a já k ním volně kráčím. Schluk lidí, jak se pohybuje. Otce, salivara, dvě holčičky a teď stínky. Stínky. Stínky se rozkošnicky tajemně převalovaly uprostřed bazénu. To je můj syn pravil správce lázní široce téměř slavnostně. Podával jsem svou ruku vlhkou, jak leklá ryba řadě lidí. Pan doktor, ještě jeden pan doktor, vředovatý automechanik, co učí řídit, pan farář, pan farář, paní Herajnová, žena důležitého pána z ministerstva, pánové z Kuželek, můj otec, tomu ne, salivár, tomu ne, Cerušky paní Herajnové, dvojčátka Elena a Jelena, těm ano. Všichni věděli, o co půjde. I já jsem to věděl. Přišel jsem na otcův příkaz, abych ukázal, jak umím pěkně plavat, jak umí plavat syn správce Lázní. Jsem otcova pícha, jsem salivarovo vítězství. A mám hrůzu z těch znovu se objevy všich stínků. Mám ledovou slinu těsně nad žaludkem. Budu zvracet. Budu tenký. Voda se vzdouvá, schluk lidí mění barvu, holčičky Elena a Jelena si mne zvědavě prohlížejí, mají rusé cůpky s červenými beruškami, protáhlé, jemné obličejky, Jí jsou průsvitné, je jimi vidět na stěnu, stěna má kuří nohy a hýbe se. Otec zvedl ruku, otevřel ústa, neslyším slova. Všechny oči mě obhlížejí. Otec ukazuje na vodu, salivar si mne ruce. Mé srdce pospíchá rychleji a rychleji. Už bude nad hrdlem. Jsem zády k bazénu, jí mám nezávrat. Ledová slina v žaludku každou chvíli pukne. Nedívám se do vody. Vím, že se stínky přiblížily jako ostražité rybky. Nedívám se do vody. Dívám se na ten schluk lidí, Vidím je vyčkávat a tak ukážu levou rukou na vodu a rychle a spěněně tvrdě řeknu. Já plavat nemohu. Nemohu do vody. Jsou tam stínky. Stínky tam jsou. A zase živé panoptikum. Otec rudne do nachova, už už vzplane. Salivar zbledl, zbledl a zesinál. Páni se tvářili lišácky a prohnaně, vodní plocha je dlouhá, dlouhá a nebezpečná. Paní Hrajnová se chichotá, stěna postupuje příliš pomalu. Jeden pan doktor má lesklou perličku v očním váčku. Voda se potácí bledě zelená a hluboká. A teď? Teď se dvojhlasně ozval popeloučký, klinkavý smíšek teď se dvojčata Elena a Jelena vysoko, mrazivě rozesmály. Ledová slina mi zvrátila žaludek a stuhla těsně před hrdlem. Pomalu jsem úzkostněl. Brunátný otec se propadl do stejně brunátného burácivého smíchu, plácal rukama sem a tam, jeho ruce byly mlínské, všichni se rozchechtali a rozhyhňali a křehké holčičky spokojeně, odměřeně kvíkly. On je blbeček! <laughs> On se bojí! Můj otec, správce lázní, se ztratil do zcela rudé barvy přejel mne pohledem, jeho hlava trhla nahoru, rozskřehotal se v dusivém porivu, plácl obě holčičky, až málem upadly a opakoval. Blbeček! <laughs> Bojí se! <laughs> a ruce se mu už nezastavily. Plácal si do kolen, vysoký a strašný. Schluk lidí se smál dál a nejpronikavěji a nejprocítěněji paní Herajnová. Stěna byla blízko, hodně blízko, ale už mi na ní tolik nezáleželo. Uvnitř z kořápky se roztvrzovalo jádro. Běželo od hořící hlavy do týla, kde krátce a zářivě syklo. Obrátilo se tam a padlo teplou vahou na srdce, které se pod ním bolestně a slastně zakroutilo okamžitou úlevou a poznáním. Prošel jsem kolem smějících se lidí a už jsem se snažil být vpředu. Snažil jsem se předběhnout. Doba, chvíle, minuta se táhla celá přilnavá a horoucí, měkká až srstnatá. Olepovala mě. Pak je trochu čekání, trochu nehybnosti. Čekal jsem strnule, až cinknou sklenky dole v Salivarově království, až třísknou sklenky ve výčepu na znamení, že dámy a pánové kuželkářského klubu vesele zahajují další svůj týden, načatý pěknou očistnou koupelí v našem bazénu. Dočkal jsem se. Konečně jsem se dočkal. Sklenky se rozcupitaly po plechovém plato šli do spocených dlaní dam a pánů, šli do dlaní pánů doktorů, pana faráře a mého otce a snad i salivara. Dnes obzvlášť muselo něco jít do dlaní salivara. Souměrný chod týdne zazvučel v opakovaném přípitku. Tak ať se koulí! Bác, bác, ozvalo se každotýdenní ozvěna a já v té chvíli kradmo Spěšně vyběhl k bazénu. Nemýlil jsem se. Nemýlil. V bazénu samozřejmě zůstala Herajnovic dvojčátka. Elena stříkala na Jelenu, nebo Jelena stříkala na Elenu, nevím. Šťastné samotinké dováděli a svými úzkými hlásky po sobě pokrikovali. Jakmile mne zahlédli, nejprve zmlkli, ale potom se rozchychotali nezadržovaným pápěřím smíškem. Neviděl jsem je. Slyšel jsem jen kulovitý bzuk smíšku, mnoho hlasého, neviditelného a ukrutného, nepřetržitě mne oblétal. Neviděl jsem je a radostně rozechvěn přistoupil jsem blíž. Dvojčátka po mně cákala vodu a syčivě vyrážela. Stínky! Crk, crk. Díky, Crk crk. Klidným, nepřirozeným hlasem jí jsem řekl: Elenko, Jelenko, když přeplavete bazén sem a tam, tak si potom zaplavu s vámi. A pevně jí jsem dodal: Skočím do vody. Děvčátka se povihoupla, jejich křehounká tělička sebou zakymácela a téměř dvojhlasně vykřikly. Dobře, dobře, to jsme zvědavé. O co se vsadíme? Když nepoplavu, tak mi provždy můžete říkat blbeček. Elena a Jelena se rozcinkali svými hlásky, kývali na souhlas a potutelně v očekávání příjemného urážení se hned pravidelnými tempíčky vydali na druhou stranu bazénu. A to jsem to měl všechno v sobě. Ještě jsem si nemusel nic představovat. Proběhl jsem vlevo dozadu, kde byla jakási kabinka s různými pákami. Otevřel jsem a skočil dovnitř. Malým okénkem bylo vidět, jak holčičky pilně rázují. Chvíli jsem dusal na místě. Palčivá nerozhodnost a podivná netrpělivost mne blesku rychle zachvacovaly a rozbíjely. Představoval jsem si. Když byla dvojčátka asi uprostřed bazénu, pověsil jsem se celou vahou na jednu spák. Něco slabě zapraskalo a cvaklo. Vyhlédl jí jsem z okénka. Elektrický proud šumivě klikatě projížděl bazénem a čistil vodu. Dlouhá, dlouhá vodní plocha zjasněla a zablištěla se. Do kabinky doléhalo zvláštní hučení, Hlovitý bzukot byl nenávratně překryt. Opřel jsem se do páky ramenem a vyhodili znovu nahoru. Ozvalo se nové, daleko silnější zapraskání a cvaknutí. Světla nad bazénem i podél stěn na okamžik prutce zhasla, aby se pak stejně prutce zase rozsvítila. Něco se škvařilo. Vyšel jsem z kabinky a šel jsem k bazénu. Šel jsem pomalu. Když se za mými zády rozletěly skleněné dveře a vysoko se rozezněly vzrušené hlasy, stál jsem už na pokraji bazénu. Otočil jsem se. Nejblíže stál můj otec, správce lázní. Potom salivar, výčepní, pan farář, vedoucí poštovního úřadu z naší čtvrti a další páni. Velice blízko se pohybovala paní Hrajnová. Stále se pohybovala a nesmála se. I ostatní se vytřeštěně dívali na mne a za mne na bazén. Ukázal jsem levou rukou přesně stejným způsobem jako předtím. Ukázal jsem levou rukou od srdce, lehce přes svá záda. Má ruka mířila na vodní hladinu, kde se uprostřed smířlivě pohupovaly dva zčernalé. Stínky. Tiše, sevřeně a téměř slavnostněji jsem řekl. Vidíte? Stínky.